dneska tady máme video, jak si udělat intro a jak ho dát na YouTube. Takže kliknu tady na prohlížeč, já jsem si tady dal, jak dát video na YouTube z Camtasia, protože já jsem to hledal celou dobu od kamoša, víte, tady. A tady jsem hledal video. A najednou jsem zjistil, že to tady kliknul producenta, já jsem pravda, mě to nešlo. No, to je. Takže mi se tady napíše pan Zoid. Pan Zoid. A takže tady kliknete Clipmaker. A tady si vyberete nějaké intro, jaký budete chtít. Třeba já na ukázku si vezmu třeba tohle. No, nějaký tady si můžeme vybrat, tady to třeba zrovna nechci. Tady si prostě vyberete intro. Třeba vám třeba můžu vzít nějaký intro, tady hezký, klasický. Jo, třeba tady to intro. A to intro, vy ho takhle rozkliknete, kliknete tady na očko. A já si to zeslabím. Že, jak myslíte, já si to zeslabím trošku. Pokud nebude, no, proč ne? No, asi. Už si to zaslabím. Tak, to je intro. A vy kliknete tady na. Jestli dáte takhle, já to nějak takhle. A tady kliknete na Objects. Tady můžete takhle se zdovolit, jestli kliknete, ale název má tady ty dvě věci. Tady napíšete váš nick, tady do těch dvou. Tak. A tak já si dělám intro, že tady napíšu profik. A tady se berte text. A když už to máte, začnete to chránit. Prostě už máte třeba hotový, kdyby se vám písnička hotová. Tady si ještě můžete vybrat nějak písničku, to nevím, já to nechám třeba takhle. Klikneme tady na něco jakoliv a potom tady klikneme tady na stahování download. Tady klikneme good quality, můžeme i tady to extreme quality, ale natočit good quality a dát start video render. Tak se ho dám na renderování. Počkáme si chvilku, já vám to mezi tím, tady vidíte, že natáčím přes Camtasia. Ano. Tak počkáme si chvilku. Jo, a jenom bych vám ještě chtěl říct, že tohleto video bude normálně na YouTube. Že normálně prostě bude video. A snad se vám tady to video líbit, napsat, že jak jsem říkal před Camtasia, tady už se mi to načítá, takže si ještě počkáme. Jsme tady zpátky, už se nám to vyrendrovalo, takže teďka tady kvůli Dolan jeho video. Pan Zoid Dolan tady vám ukáže thank you for using Pan Zoid, your dolaning starting. Teď se nám tady video 2MK. Vy kliknete semka a jdete zobrazit ve složce. A tady kliknete sem, dáte tady na plošku, rozkliknete to. Máte video. A teďka, jak to dáme na YouTube? Budeme normálně na YouTube. Tady to můžeme vypnout. Budeme normálně na YouTube. Normálně na YouTube. A tady nahoře máme profil, zvoneček a nahrát. My klikneme na nahrát. Klikneme. Je to normálně, já to dám do soukromího. Takže tady klikneme sem, čas zvenčíme. Tady mám video, přetáhneme si tam. Dáme si to soukromé. Dáme si tady intro. Popis, to musím tam dávat, to napíšte popis, no máme prostě máte intro, kliknete hotovo. Takže kliknu tady potom hotovo. Až se mi to dělá hotovo. Mám to hotový. Už to je, je to soukromý. Tak a máte hotovo. Máte intro. Až máme intro, tady vidíte, že to je soukromý intro. Ježíška, jak máme semka na náš profil Studio Browser, tak tady vidíte intro. Tady se koukneme, jaké je soukromé, nice. Takže teďka, jak to dá do videa?
Jak zrovna to, to už máme, ale jak teda na videa, tak to nikdo skoro neví. Přes YouTube kliknete na, na váš studio, který kliknete, vytvořit, editor videa, teďka si to intro přetáhnete semka jako první, kliknete tady na čtvereček a dáte tam to video. Třeba jak já tam třeba dám, nevím, třeba tady to. A dáte, tady si dáte nápis videa, potom kliknete vytvořit video a potom tam bude na úpravy a můžete si nějak to video. Právě všechno máte hotový a to je konec videa. Mějte se krásně a čus.